Je vaší prioritou opravdu působivý výhled? Tento byt ve 12. podlaží na Praze 4 vám jej nabídne hned na dvě světové strany. Orientace je na jihozápad a severovýchod. Byt je díky tomu krásně prosvětlený a s užitnou plochou 76 metrů čtverečních a dispozicí 3+1 je zde dostatek prostoru pro rodinu. Byt zahrnuje obývací pokoj o výměře 22 metrů čtverečních, kuchyň o velikosti 11 metrů čtverečních, dva pokoje s výměrou 13 a 12 metrů čtverečních a lodži 5 metrů čtverečních. Kamík je vyhledávanou lokalitou, jelikož nabízí snadnou dopravní dostupnost na Praze a v budoucnu i metro D. Na procházku můžete vyrazit třeba do nedalekého Kunrotického lesa. Pro více informací nebo domluvení prohlídky mě neváhejte kontaktovat.